Tak ahoj, já vás tady dneska vítám. Dneska jsme začali o pár minut později, ale to asi nevadí. Já se jmenuji Martin, jsem z firmy Roští a dneska vám povím snad něco nového, když jste sem přišli, něco, jak propojit GitHub s Trevisem a jak v Trevisu udělat nějaké testování toho konkrétního kódu a jak to vydeployovat na server. Dneska budeme deployovat k nám na Roští na server, protože předpokládám, že no, nebo kdo má nějaký SSH, tak si to může když tak ty skripty customizovat podle svýho. Já budu deployovat k nám na server. Takže dneska budeme potřebovat účet na GitHubu, pak účet na Trevisu, to bude jednoduchý, to se vám zařídí pomocí GitHubu. A kdo nemá nějaký server, kam se může připojovat pomocí SSH, nějaký public, tak si udělejte, prosím, účet na Roští. Je to zdarma, nemusíte se bát, pak se to dá i zrušit, to je v pohodě. Jenom pro dnešní účely. Je to adresa roští.cz a tam se dejte zaregistrovat a pak spolu projedeme ty věci, jak dál postupovat. Takže to jsem já. Tohle. Ještě ne. Pozdě. Tak až budete mít nějak hotovej ten účet na Roští, tak mi pak řekněte, nebo já vám dám chvíli čas. A umíte se všichni připojit přes SSH? Máte někdo s tím problém? Jo, někdo, kdo by neuměl ať už já nevím, co používáte za systémy, za Windows, má někdo problém s tím vytvořit SSH klíč a připojit se na SSH? Nikdo. Super, super. Všichni umíte s Gitem. Skvělý. A asi všichni píšete v PHP, předpokládám, takže vytvořit nějaký kód v PHP tehdy nebude mít nikdo dneska problém. Super, skvělý. Znáte někdo Trevis? Používáte ho někdo tady? Super, tak vám asi nepovím nic novýho. Deployujete přes něj rovnou někdo? Ne, tak aspoň něco novýho. Takže to je vlastně tobě. To jsem nedotáhl ještě včerejšek ty, ale ukážem si to, snad to vyjde. Tak jo, máte všichni účet, na který můžeme, někam, kam bychom teda mohli deployovat? Máte účty na Roští, po případě? Je někdo, kdo nemá? Super, jste rychlí. Tak uděláme nejdřív, začneme tím, že si uděláme aplikaci hrozně jednoduchou a spárujeme ji s tím, s Trevisem. Udějte si když tak na GitHubu, udějte si nějaký repozitář, public, a lokálně si ho checkoutněte. Já možná budu trošku pomalejší, protože to není můj počítač. Můj systém. Jak se dělá paste na tomhle systému? Command V. Aha. Command C. To bude sranda. Hezky. Jo, ono to bude chtít asi ještě můj klíč, co? Jaj. Tak si tady nějaký vyrobíme. Já o to vlastně se můžu, viď? Kde máš tildu? Pravej alt 5, jo. To je dobrý. To je tilda. Tady by měla být. Jo, se shiftem.
Shift, jo, tady je. Super. Ale. Já nechtěl private. Tak. Já jsem byl možná pomalejší než vy tentokrát. Takže máme repozitář. Vytvoříme si do toho repozitáře unit test nějaký. Aby jsme měli co testovat, takže dáme, jak ono to tam je, to začínají testy. Já se podívám a tady mám nápovědu. Já už jsem si to dělal. Já to prostě skopíruju. Takže nějak třeba takhle může vypadat unit test. Jde opravdu jenom o to, aby jsme si otestovali, že se nám spouštějí testy. Máme k něco jako insert? No, to je jedno. Aha. Jo. Tak. K tomu testu, ještě do toho repozitáře, vytvoříme něco takového. Já vám asi tohleto nazdílím, ať to nemusíte přepisovat. Command C. Běžte na tuhle URL adresu, tinyurl.com, tady to máme. Já se tam taky... Tady to máme. Já jsem Bas. A nějak si to asi sformátujte. A tady je, ať to nemusíte to přepisovat. Bylo. A to jste hezčí. Ale pokud to chcete na GitHubu, jenže tam máte potom celý ten repozitář, jak to vlastně celý funguje, a to by bylo hrozně krátký. Ono je to totiž hrozně jednoduchý, to, co tady děláme. A vy byste si to tak všichni skopírovali. Ne, dobrá, můj GitHub je rbas a je to repozitář 4k, takže k, a tam jsou ty zdrojáky. Skvělý. A tady není purple unit, no nevadí. Až to budete mít, tak když už teda jsme na tom mým repozitáři, tak si vytvořte do toho vašeho nového gitového repozitáře Travis IML a skopírujte si jenom první tři řádky.
Máte teda, nevím, jestli, nevím, jak jsem moc rychlej na tom, na tomhle jsem počítači oproti vám. Co jsem udělal je teda, vytvořil jsem nový repozitář na GitHubu, dal jsem do něj jeden unit test a vytvořil jsem tam soubor Travis.iml, do kterého jsem napsal tyhle ty následující tři řádky, což je language PHP a konkrétní verze. To pak vzít a commitnout to na GitHub. Jo, a ještě tam vlastně bude scházet jedna věc, a to je Composer. A ještě je potřeba tam stáhnout Composer. Ale. Tady není Composer, no uvidíme, jestli to projde. Tohle by měl být teda výsledek toho, co jsme teďka dělali. Test, závislost na, v Composeru závislost na PHP unit, nějaký, ale nějaký test, co něco testuje, který projde pozitivně. A spouštění unit testu. Je někdo, kdo to nemá, kdo to nestihl ještě? Tak doufám, že tam nemám chybu. Já to nemám vyzkoušený, že to funguje. Tady totiž není. Jestli máš u sebe PHP unit, na počítači máš? Nemáš. Je tady někdo, kdo má PHP unit nainstalovaný? Můžeš to když tak testnout, jestli to projde? Funguje to. Super, super, skvělý. Tak je to dobrý. Ještě počkáme. Command T se otvírá nová. Jo, dobrý. Tak a až to budete mít, tak přejděte na stránku travis.ci.org a tam je takový velký zelený tlačítko. Musíte být přihlášený na GitHubu. A když budete přihlášený na GitHubu a zmáčkněte to zelený tlačítko, tak ono se začne hejbat a začne vás to párovat. Já už jsem spárovaný, pokud ještě nemáte spárovaný účet, tak se vás to hodí, je to klasický OAuth, takže vás to hodí na GitHub a povolte tomu přístup.
Tady malý rozlišení. Jo. Vy to možná uvidíte trošku líp ve dvou sloupcích. Tady je malý rozlišení. Až se vám povede udělat účet na Trevisu, tak v tom levém sloupci, který já tady mám dole, je takový plusko na přidání repozitáře. Pokud tady nebudete mít výpis vašich repozitářů z GitLabu, tak je tady tlačítko Sync. A on si to načte repozitáře. Prosím? To dělá automaticky už. Aspoň mě to tak funguje. Pokud ne, tak se nachytřím. Když tak mi pomůžeš. Tak povedlo se vám všem si vytvořit účet na Trevisu? Nebo respektive, je takhle někdo tady, kdo to ještě nemá? Kdo s náma? Jo, dobrá, počkáme. Neskoušel jsem, protože nejsem úplně netař, tak jsem neskoušel propojit netetester s tím Trevisem. To bych asi, když si s tím budete hrát, tak to asi pak bude challenge pro vás, protože ten PHP unit je tady by default a předpokládám, že to půjde. Jakoby tam testovat, spouštět, protože se spouštějí bashový skripty, takže předpokládám, že to půjde. Ale protože ten netetester vůbec neznám, tak jsem se do toho ani nepouštěl a věřím tomu, že vy, když to budete chtít, tak to budete umět překonat tenhle problém, tu vstupní bariéru. Můžeme jít dál? Máme to? Super. Takže pokud už jste tady na té stránce, tak stačí najít ten repozitář, takhle ho povolit a na tom ozubeném kolečku přejít do nastavení. Tady v podstatě, já nevím, jestli jsem dával ten, jo, já mám, já jdu blbě, já chci jiný, já chci tenhle. Tak, v tuhle chvíli máme nastavený Trevis tak, aby poslouchal Git a když se tam něco změní, tak se pokusí udělat build. Takže my můžeme udělat jednu věc. A to je něco pushnout. Takže můžeme pushnout nějaký změny. Vytvoříme v repozitář nějakou změnu. Než to chcete pushovat, tak je dobrý to ještě commitnout. Tak dáme. Tak, já jsem udělal push a tady už je vidět, že se vyrábí automaticky první build z toho mýho commitu. Já dám. Aha. Tak. A máme tam jeden test, který prošel a build je hotovej.
Takže ten náš strašně složitý test je teďka otestovaný. Můžeme zkusit udělat test, který failne, který skončí. Pušlo se to vůbec? Mělo by to tam být. Aha. Neumím číst. Tak. A zase jede po puši. Jede build. A za chvíli se nám to otestuje a měl by každý by vám pak za chvíli měl v e-mailu zazvonit, že spadnul test, až to dojde tam. Tak, teď to spadlo, byl to červený, za chvíli dojde e-mail. Takže super. Jo, opravíme a když už teda víme, jak testovat kód automaticky, jenom s tím, že kdo nezná Trevis, tak tohle je služba pro open sourceový projekty zdarma a pokud člověk nechce, aby to bylo takhle public, tak už za to musí platit. Toť k Trevisu. Opravíme test a půjdeme na ten deployment. Nemá smysl tady trávit nějakým testováním asi čas. Tak k tomu deploymentu už budeme potřebovat nějaký ten server, proto jsem vám na začátku říkal, ať si uděláte, když tak u nás účet. Až to budete mít hotový, až budete na roští, nebo budeme potřebovat pro toho, kdo má svůj vlastní server, ještě budeme potřebovat Ruby. Kdo nemá Ruby, tak to můžeme udělat u nás. Já to tady budu ukazovat tak, že to uděláme přes roští. Budeme potřebovat nějaké závislosti, nějaké nastavování přes Ruby, budeme potřebovat Trevisího klienta a ten je napsaný v Ruby. Takže pokud nemáte Ruby lokálně, tak dělejte v podstatě se mnou. Kdo má Ruby, tak tenhle krok s přidáním Ruby aplikace není potřeba. Až budete mít vytvořenou aplikaci, pokud teda děláte Ruby aplikaci, tak je potřeba jí nastavit aspoň giga paměti,
protože budeme kompilovat a ono by to neprošlo, ta kompilace. Ta si sežere dost paměti. Prosím? Můžeš, pak klidně bugy, pak si můžeme o tom povědět, není to problém, rádi přijmeme bugy, bug reporty. Povedlo se vám teda, je někdo, kdo nemá přístup teďka k Ruby? Nebo všichni máme vytvořenou apku, po případě u nás? Tak, u nás na Roští máme takovej něco trošičku specifičtějšího. My deployujeme, nebo my vytváříme aplikace do kontejnerů. A každý kontejner vlastně má vlastní SSHčko a má na to vlastní port. Takže až se budete připojovat pod tímhle uživatelem app na server, který tam budete mít, dost pravděpodobně to bude Alpha Node 2, tak nezapomeňte, že tam není port 22, ale v mém případě je to tehle ten port, takže bacha na to. Jo, až se budete připojovat, což budeme teď, tak bacha na ten port. Takže se když tak připojíte na ten server. Tady to není vidět. Jste všichni připojený? A nebo ten, kdo si nevytvářel apku a má Ruby, tak vlastně teďka může začít zase s náma jít. A my budeme potřebovat spustit příkaz, který není vidět. A já se to zkusím. Tak. napište příkaz gem install Travis. A nic z toho, co je tady, vy nevidíte. Dobrý. Dá se změnit schéma té konzole? Command čárka. Aha. Aha. Boží. Tak, teď už to vidíte. Až se nám to stáhne, zkompiluje po případě, jak budeme mít Travisí konzoli, a my budeme potřebovat do Travisu nastavit náš SSH klíč na server. Proto používáme tuhle konzoli, protože nechceme SSH klíč dávat do repozitáře. Nedává smysl, aby náš SSH aby SSH klíč byl součástí gitovského repozitáře a musíme se nějak umět automatizovaně dostat z Travisu k nám na náš server, aby nám tam udělal nahrál ty změny. Takže Travis na to jest to myslel, umožňuje nějakým způsobem zakryptovat klíč a to se dělá pomocí tohohle klienta. Tenhle ten způsob, který vlastně tady vám ukazuju, je způsob, který nikde nepoužívám. Udělal jsem to jenom pro tuhle tu přednášku, abych jenom ukázal, co je možný. Jo, protože tady vlastně po tom, co se udělá push, tak se spustí testy a hned se to hrne na server. Úplně si nedokážu představit, že by to takhle v produkci fungovalo. Jo, ještě si myslím, že by tam měl být nějaký lidský mezikrok, který řekne, jo, tyhle změny sice prošly testy, ale teď je můžeme nahrnout na produkci. Když jako si představím, že na produkci, nebo že by ten konkrétní push měl třeba dělat migrace na databází a bylo by to, ta migrace by migrovala nad opravdu velkou databází, která může trvat třeba i hodinu, tak tenhle způsob fungování není úplně na to vhodný. Takže je to spíš jenom taková ukázka, co jde udělat s Travisem na nějaký malý webíky, na nějaký malý komponenty, to může být zajímavý, ale
do produkce na nějaký komerční věci bych to určitě nedoporučoval. Jo. To spíš jenom ukázka toho, co se dá dělat. Měl by tam být nějaký mezikrok. Super. Provedla se vám už ta instalace jako mě tady? Je někdo, kdo to ještě nemá? Ne. Jo, tady ještě. Tak já si zatím. Je někdo, kdo používá nějakým obdobným způsobem automatický deployment tady nějak? Přes nějaký služby, testování, takový to continuous delivery, takový buzzword, nepoužíváte to. Deployujete, jakým způsobem deployujete na vaše servery? Git push, takže pool na serveru. Jasně. Můžeme teda? Máme? Kdo dělá tady u nás na Roští, tak budeme ještě mít pár mezikroků, aby jsme si propojili servery. To znamená, že ještě budeme potřebovat vytvořit jednu aplikaci a ta bude PHPková. Já si jedno, kterou verzi zvolíte. Já volím tady 7. Vlastně není jedno, zvolte 7, protože ty příklady jsou dělané na 7. A. Ještě ne. No, ještě ne, ještě tam není. Tak, když tak v druhé konzoli si někde vytvořte připojení do toho kontejneru s tím PHPkem. Neumím psát. Když se vám nepovede dát heslo, tak se dá taky vyresetovat. Ne. Mně se nedaří připojit. Vám podařilo se vám připojit do toho kontejneru PHPkovýho? Jo, takže já neumím zadat heslo.
Taky neumí zadat heslo. Já tady nemám. Já si tam dojdu. Jseš tam? Já ne, a mě nejde zapnout můj počítač. Nevadí, já se připojím na jiný. A já půjdu. Jo. Díky. Já nevím psát dneska asi hesla. Jak se, jakou tady mám? To je taky možnost. Ale. Zvláštní. Jo, já mám... Jasně, tam je... Počkej, to je divný. No jo. Já jsem asi dneska... díky za tip. Takže já se připojím do té správné. Ono je to totiž, jasně. Tak, dobrý. Já se omlouvám za zdržení trošičku. A vlezte teda do toho Ruby kontejneru a vygenerujeme si tam SSH klíč. Pomocí tohohle z toho příkazu. Dejte si ho bez hesla. Až budete mít ten SSH klíč vytvořený, tak je potřeba ho nahrát do toho PHPkového kontejneru. To se dá udělat například tímhle s tím způsobem, že ho necháte skopírovat.
nebo to můžete udělat manuálně, záleží, když se tam připojíte, ale tehle ten příkaz SSH copy ID, název toho serveru a ten váš konkrétní port, to tam udělá za vás, není potřeba to kopírovat manuálně. Tady je ten příkaz. Abyste vyzkoušeli, že to funguje, tak můžete zadat vlastně tohle. A když se tam přihlásíte bez klíče, tak se vám to povedlo. Super. Povedlo se vám to? Super. Já tady mám nápovědu. Tenhle klíč, který máme tady v Ruby kontejneru, budeme muset dát do Git repozitáře, protože odsaď, kdo nepoužívá Ruby kontejner, tak tenhle ten krok může přeskočit, ale my budeme potřebovat z Ruby kontejneru něco commitnout do našeho repozitáře, který jsme si udělali, takže musíme mu dát právo na write. Takže tady to už bohužel uděláme ručně. Tady je důležitý takhle dát ten write. Jo. V homu.ssh je to standardní cesta. Hned můžeme vyzkoušet, že nám to funguje, tím, že uděláme klon. Až uděláme klon, tak vlezem do adresáře a budem to propojovat s tím Travisem. Máme? Tak. Máme to všichni? Je někdo, kdo to nemá? Super. Tak půjdeme do nápovědy. Jo. A teď v tom gitovském repozitáři spustíme tenhle příkaz. Git Travis login, pomlčka, pomlčka, auto. A zase blbě. Tak bude to po vás chtít přihlášení na GitHub, pokračujte podle instrukcí. Povedlo se? Nebo mám počkat, nebo nějaký problém, zastavil ses někde, já ti pomůžu, když tak.
No ne, to je v pohodě, tak ať docílíme toho všeho všichni. Kde se seknul? Jo, uděláme to. Tak já tam půjdu naspátek. Nepovedlo se ti vytvořit klíč, nebo kde máš to? V jakém kroku? Nemá smysl to neudělat. Tak, klíč máš teda. Alfa pomlčka, máš tady ti chybí pomlčka mezi note, pomlčka, mezi dvojkou a Ečkem. No, tam. Enter. Dobrý. A ty to máš? Ty tam máš jiný klíč, jinak nazvaný. No, tam jde. Jde šipko nahoru? Tečka pup ještě tam má. Ještě tečka pup. Jo. Tabulátor ti pomůže. Šipku nahoru, umaš to, tak celý ten název toho klíče. Ještě, tak, no, dobrý, a dej tabulátor. V? Jo, to je puty. Tak se podívej, jak se jmenuje. Jsi to dal vložit do aktuálního adresáře, jasně. No, tak jenom tu cestu upravit a... Yes, celý. Heslo. Takže teď... Celý to skopíruj, tak. Tak, já půjdu, vy už to asi dotáhnete, že jo? Já jdem dál. Tak. Jdeme dál. Teďka, když už teda jsme spárovaný s tím Travisem, tak začneme konfigurovat. Někteří z vás si upravili cestu tady k tomu klíči, tak... Dejte tam správnou cestu k tomu klíči, který jste si vygenerovali. Zeptá se vás to na repozitář. A ta cesta tady je špatná. DSA. Já mám DSA jsme generovali, pardon. A když jsem na to upozorňoval, tak i přesto jsem to udělal špatně. Tak teďka nám to vytvořilo nějaký klíče, který jsou uložený na Travisu. A vytvořilo nám to soubor, kdo šel stejně jako já, tak má id.dsa.nc v adresáři konkrétního toho vašeho projektu. A tenhle příkaz na Travisu jsou uložený dvě proměnné, díky kterým my dokážeme dekryptovat
klíč, ten public klíč a dokážeme ho sestavit zpětně. Tenhle ten příkaz, který tady je, si uložte bokem. Někam do nějakého editoru budeme ho potřebovat. Každý má jiný, jo. Každý, protože to samozřejmě... Jo, a já se podívám. Jo. My ještě můžeme udělat... Jo. Ještě se to dá udělat trošku líp, mě napadlo. Zopakujeme ten krok, kdy jsme si generovali klíč a zadejte tam ještě za to pomlčka add. On vám, zeptá se vás to na stejné otázky jako mě a nebudeme muset kopírovat ten OpenSSL command. On si ho zadá k sobě a obejdeme tím nějaký komandy. Když vám projde tenhle ten příkaz a zobrazíte si v aktuálním adresáři Travis.ml, měl by vám tam přibýt before install a tenhle ten komand. To bude výsledkem těchto komandů. Máme? Jo, můžu jít dál teda. Tak, když dáme git status, tak tady vidíme ten modifikovaný Travis a ten IDDSANC, nebo jak jste si to pojmenovali, všechno commitneme do gitu. Jasně. Nejde. Asi dost pravděpodobně budete mít stejný problém jako já. Tak. Když budete komitovat z kontejneru, tak vás to vyhlásí, tak si tam když tak dejte nějaký nastavení do gitu, username a email, ať můžete komitovat. A v tuhle chvíli máme zakryptovaný klíč a můžeme chtít po Travisu nějaký deployment. Všichni jste asi sem, nebo většina z vás, co jsem koukal, tak jste přešli do toho mýho repozitáře, který je hotový, tak budem kopírovat z něj. Budem potřebovat z něj následující věci, které budem trošičku modifikovat a budem to dávat do Travis.ml. Budem nastavovat ten deployment. Travis umožňuje deployment do některých služeb, jako jsou třeba AWS, má těch služeb daleko víc. A ten deployment je daleko jednodušší, protože tam už je nějakým způsobem danej. Takže kdybyste chtěli do AWS, tak to je daleko jednodušší než tohle Martyrium. Ale zároveň umožňuje Travis spouštět vlastní skript a my toho využijeme, ten nám umožní deployovat na SSH, nebo na FTP, nebo záleží. Tím, že si můžeme spustit vlastní skript a můžeme zakryptovat klíče, tak vlastně s tím můžeme dělat cokoliv. Takže si vemte následující příkaz. Když to děláme na serveru, máme na roští editor Vim a máme tam editor Nano. Pokud někdo neumíte s Vimem a hejtujete ho, tak a je vám příjemnější použít Nano, tak ho když tak použijte. Já jsem zvyklý používat Vim, tak ho používám.
Kdybyste někdo chtěl udělat nějaký rychlý how-to, jak se dělá ve Vimu, tak vám klidně řeknu, je to fakt skvělý editor, ale to není předmětem dneška. Co se tady bude modifikovat v tom skriptu, je název repozitáře a pravděpodobně, jestli jste šli jako já, tak musíte mít správnou cestu ke klíči. Prosím? Já to tady vidím sepsaný. Už ho vidím. Super, díky. To by nefungovalo a to by se... Ještě, že nic nepíšeš. Tak, to jsem fakt neviděl. Takže když si to zmodifikujete... Tak můžeme jít dál. A máme tady deploy script. Ten deploy script, kde se tady mačká end? Dobrá. Tak. V tom deploy skriptu bude potřeba samozřejmě měnit zase porty. A jsou tam na dvou místech. A deploy script je hrozně jednoduchý. Vytvoří nějaký název adresáře, udělá adresář, zataruje, pak to escepkne k nám do toho PHP kontejneru, tohle je adres nebo port toho konkrétního PHP kontejneru. Pak se tam připojí, rozbalí ten adresář a spustí v něm soubor install sh a přidá mu název toho konkrétního buildu. Install sh vytvoříme hned v dalším kroku. Máte všichni deploy script? Jo. Nezapomeňte tomu deploy scriptu dát oprávnění na spuštění. Ano, na tu PHPkovou aplikaci. Je to vlastně na dvou místech. V SCP a pak v tom SSH. Určitě. Jo, už se ti to povedlo vložit, nebo ještě ne? Jenom odevřenej Vim. Tak, pokud si... Jo, když si vytvoříš Vim, já se podívám, kde seš, v jakém kroku. Tady. Máš insert, super. Teď dáš escape. Vylezeš z insert módu. A dáš dvojtečku a zkrátka VQ, to znamená write quit. Píše se? Dvojtečka a dvojité VQ. Povedlo? Jo. On insert, teda on má Vim víc módů, a když chcete psát, tak má insert mód, který se spouští ičkem. Ten vám napíše, že tady je insert. A v tuhle chvíli můžete psát. Když vkládáte do Vimu nějaké věci, které jste si dali do clipboardu, tak je ve Vimu dobrý předtím, než začnete,
tam vkládat ty věci, protože on je pak začne formátovat špatně, tak je dobrý dát dvojtečku, napsat set paste, dát enter a pak přejít do insert módu. Tady vidíte, že on je v paste módu, v tom insert módu a v tu chvíli on formátuje správně mezery, když jsou tam nějaké indentace, tak je to potom v pořádku podle očekávání. Tak, když máme deploy script, tak si pojďme vytvořit náš install script. Tak, dvojtečka, set paste, ičko, vložit, escape, dvojtečka, vq, mod x, install. Tak, install script je zase strašně jednoduchý. To už je skript, který se vlastně provede v tom druhém kroku toho build skriptu, kdy se spouští na serveru a tady je místo na to si dělat veškerý harakiri, který ta aplikace potřebuje. Varmapování cache, natáhnout závislosti přes composer, všechno, co ten daný projekt potřebuje, ať už je to cokoliv. My v tuhle chvíli tady uděláme jednu věc a to je, že ten už rozbalený kód, který máme to i s aktuálním install scriptem, který se nám sem dostal, tak my máme ho rozbalený a název toho buildu, který jsme si generovali, máme tady v proměnný 1. Takže my do naší infrastruktury naroští, kterou máme nějakým způsobem nastavenou, unlinkneme app a vytvoříme link do toho našeho buildu. To znamená, že my zachováme předchozí build a do nové složky uděláme nový kód. Protože pokud jste zvolili verzi PHP 7, tak tam máme tam FPM-ko, nemáme tam Apache a mod PHP, takže je potřeba restartnout FPM-ko. Na to my naroští máme supervisor pod názvem app. Ten restartneme. A pak našemu skriptu instalačnímu řekneme, ať promaže starý buildy, to je tady nějaký bashový skriptík, který si sortne poslední buildy. Je tam, nastavil jsem tam číslo 5, drží 5 posledních buildů pohromadě. To, co není, co je víc, tak to smaže jednoduchý skriptík, který to tam zařídí. V tuhle chvíli, když na to tak koukám, tak mě napadlo, že nám ten deployment neprojde, protože budeme muset v PHPkovém kontejneru vytvořit link, protože tady to nepočítá s tím, že ten link tam nebude, takže by ten skript selhal. Takže se za chvíli připojíme do PHP kontejneru a vytvoříme mu tam ten link, který očekává, aby jsme to nemuseli testovat. Tak, máme všichni install script? Super. Tak, připojte se do toho vašeho PHPkového kontejneru. A můžete, tady není, tilde je zase někde jinde. Můžete dělat to samé, co já. Buď se zbavit současného adresáře app, anebo s ním něco nějak ho přejmenovat. Pokud jste si ho pojmenovali stejně, ten adresář, tak vytvořte symlink stejným způsobem jako já. A pomocí aliasu LL zjistíte, jestli vám to funguje. Vytvořili jsme symlink app do app s tildou, tam to bude očekávat náš instalační skript, takže ho bude umět nad ním něco vykonat. Máme všichni? Super. Tak,
Změny, které jsme vytvořili v Ruby kontejneru, musíme commitnout. A pokud jsme dobrý, nebo já, nebo my, tak by nám čistě teoreticky mohl další build už rovnou deployovat. Tak se necháme překvapit, jestli to projde. A jestli ne, jak se podíváme do nápovědy, co jsem si tam udělal za poznámky. Občas ta konzole tady v tom Trevisu je málo ukecaná a je to blbý kolikrát. A že bych tam jo, já jsem asi skopíroval špatný klíč. Nebo ne? Jo, asi jo. Je tam tenhle. Je tam správný. A ne. Zlobí mě tvůj počítač, Chemixy. Nemá tildu, kde ji očekávám. No. Tak, vám to hází, předpokládám, stejnou chybu. Je někomu, komu prošel tenhle build? Ne. A všichni jsme na stejným. Dobrý. Tak to uděláme to znovu a uděláme to, že smažem tohle a dáme příkaz, půjdeme cestou nejmenšího odporu. Zase encrypt file. Ne, tildu. Pak tam je co ještě. Ještě možná. Zkusím ještě jednou. Uvidíme, co to udělá. Když jsem si s tím v pátek hrál kvůli tomuhle z tomu workshopu, tak jsem na tom strávil několik hodin, protože
Travis nebyl takhle hezky ukecaný. Končil mi dost často na chybě rake exit, code 1. A z toho jsem měl vyčíst, co se stalo za chybu. Takže to bylo docela nepříjemný. Uvidíme, kam to dojde teďka. Jestli dáme... Zase ne. Tak to vyresetujeme. To je output. Vlastně on vezme to ID DSANC z aktuálního adresáře a jako output hodí DSA ten public klíč, který je zakryptovaný pomocí těchto z těch proměnejch, tak ono vytvoří u sebe. Můžeme ji zkusit vytvořit, no, ale myslím si, že, no, zkusit to můžeme. Ono asi, počkat, ale nemůžeme vytvořit. On si musí fakt vytvořit sám. Zkusíme tohle, no. Zkusíme ji vytvořit v aktuálním adresáři. Build sice neprojde, ale projde možná tenhle ten command. Vidíme, jestli projde. Si držím palcem. Jo, takže neprojde to, neprojde teďka připojení na roští, protože klíč jsem dal někam jinam a ten náš SSH command očekává ten klíč někde jinde. Tak upravíme skript. Takže ten... On si opravdu nevytvořil tu složku SSH, jak jsi říkal, což je divný, protože mě to předtím dělal automaticky. Takže pokud můžete do toho Travisu, teda do Ruby kontejneru a podívat se do souboru Travis, tak upravíme si skriptík. Tady jako out toho příkazu OpenSSL dáme, ať se to neukládá nikam jinam, než do aktuálního adresáře. A upravíme si ještě deploy script. Do deploy scriptu dáme pomlčka i DSA. Takže je potřeba ještě SSH vzít, který klíč má načítat. Předpokládáme, že bude vybuilděný v téhle složce aktuální. A
snad to projde. Tam by to asi chtělo nějak zrušit, ať tady nestojí. No, dáme potom. Ten deploy script je tady. Ano. Ne, do toho Ruby kontejneru, ten máme jenom kvůli tomu, aby jsme dokázali vytvořit klíče do Trevisu. Ten máme jenom kvůli tomu, len z tomu. Ne, ne, ne. To je jenom opravdu teďka pro příklad, aby jsme se dokázali přes ten, jak jsme instalovali ten Trevis pomocí GEMu, GEM install Trevis, tak aby jsme neřešili, kdo má nebo nemá na svém lokálním počítači Ruby a aby jsme ho instalovali, tak jsme použili Ruby u nás. A budeme deployovat do PHPkového kontejneru. Zase to chce heslo. On ho nenašel, tak se podíváme proč. Dá se to tady nějak stopnout? Budu muset počkat asi, až to vyhně. Povedlo se někomu? Aha, jasně. Špatný prostředí. To, co jsme udělali, bylo vlastně, že jsme nechali vytvořit soubor ID DSA a ten jsme pak zabalili. Dali jsme to do složky build, proto on to teďka nemůže najít. Takže to je chyba prostředí příkazů. To mě nenapadlo. Já jsem to trošičku jinak. Tak to uděláme jinak.
Tak uvidíme, jestli se mi to povedlo. Kde vlastně teďka jsme došli k tomu, že se nám spouští ten deploy script a my už jenom musíme přesvědčit ten deploy script, aby se připojil na ten náš daný server a udělal ty kroky, které my chceme. Otestováno máme. Tak uvidíme, zda se to povede. On tohle to nemůže. Dobrá. Prosím. Jasně, ale on tady říká, že nemůže vytvořit stejně file exists. Jasně. Takže to je v pohodě. Tak proč to nechtěl vytvořit předtím? Tak uvidíme. Se omlouvám, že to nevychází úplně na první pokus, ale to asi bývá tak vždycky, že se to obecenstvem to nevíde. On to nevytvořím. Takže to tady máme. Jo, já už to vidím. To je moje chyba. Já to tady mám celou dobu napsaný. Akorát jsem si toho nevšiml. Ten skript je trošičku jinak postavený. On totiž očekává, že se to vytvoří tady, pak se to chmodne a pak se teprve to přidá do toho .ssh. Je to moje chyba, který jsem si nevšiml. A snad už teď. To vyjde. Ještě když tak vydržte s tím builděním, jestli mi projde tenhle build, aby... Aspoň máme dobrou muziku k tomu. Pará, kdyby. Tady nevím, co s tím je zatím.
Ale každopádně, pokud někdo z vás teda zatím, ať nemusíme... A, už to něco vyhodilo. Můj build byl stopnutý. A proč? A já tam mám asi chybu. Ne. To je zajímavý. Můžete, když tak jenom někdo mezi tím, než to projde, zkusit teda tu úpravu toho skriptu, kdy do TravisML do out dáme relativní cestu. Tam to budeme očekávat. A After success vlastně bude mít tyhle ty příkazy. A zkusit to pushnout. Mě to zase končí na tom. Na hesle. To je v pohodě. Funguje to? A to znamená blbá cesta, co? Ne, app. Jo, ty tam máš forbidden, když přijdeš potom na... Jasně, to je proto, že tam není žádný index HTML, teda nebo index PHP. Takže když tam přidáš... Ne, Nginx nebo ten FPM je nastavený, že jde do server lomeno app a tam hledá ten index. Jo. To si změníš potom v tom FPMku, klidně. Tam máš konfiguraci, tam můžeš přijít do v konfiguraci server lomeno conf, tak tam je, tam máš konfiguraci Nginxu, PHPka, čeho chceš, takže tam si to pak můžeš změnit podle představy, jak ti to bude vyhovovat, www nebo ne www. A zároveň Nginx tam máš, který to, do kterého. Mě by zajímalo teda, jak to, že ti to prošlo a mě ne. No, právě no. Já tady asi ještě visí moc... Aha, no to já jsem se právě taky jako myslel, že někde něco takového... Na tom konkrétně buildu? No. Command minus? Kde? Chybí mi... Já jsem si taky myslel, že jsem to někdy viděl už.
Takže mně to teďka nejde, ale každopádně pojďme teda ten postup, který jsem teďka jakoby říkal, je správný a já vám to aspoň ukážu na jiném projektu. Takže kdo si zedituje Travis.iml, upraví si teda tu cestu v příkazu open SSL tady na ten certifikát, ať je odchozí, nebo ať ho vytvoří. Potom, co se vytvoří ten certifikát, půjde, spustí se tahle sekvence příkazů, kde my mu nastavíme správný práva, a pak ho vezmeme ten certifikát a dáme ho do našeho homu v tom Travisim kontejneru, který to bude buildit, a dáme ho do cesty. Dáváme ho tam proto, aby jsme nemuseli v těch SSH příkazech, který máme v deploy skriptu, napojovat cestu k tomu certifikátu, který se má použít. Z tohohle hlediska je to trošku jednodušší. A když to uděláte a nebudete mít tam problém s těma buildama jako já, tak vám to projde ten deployment. Já vám to ukážu na jiném projektu, který jsem si tady připravil na tom projektu KKK. A tím by to asi mělo být hotový. Já tady mám. Ale. Tady něco změníme. Jenom ještě ukážu, ta aplikace, do které budeme deployovat, je tady. A no, tak já mám asi opravdu vyčerpaný buildy. Nějaký počet threadů, který můžu vybuildit, takže vám to asi už teda neukážu, dokud se mi nepodaří pokillovat ty běžící buildy. Povedlo se vám to po tom, co jsme upravili ten Travis.iml? Povedlo? Máte vydeployováno? Můžete přistoupit na ten konkrétní projekt. Takže to je vlastně všechno. Pokud budete chtít potom naroští, aby to pracovalo, tady byla námitka, že chcete mít někde jinde webroot. To bylo na mě? Ne. Pokud budete chtít mít někde jinde webroot, tak naroští vám tam... To tam když tak pokiluj a můžeme to zkusit aspoň tady na tom. V tom pak potřebujeme do toho, do testu. No tady by měl být. Jo, je tam. Já mám IT podporu tady dneska.
Nevadí. OK. Je někdo, kromu se to nepovedlo, ať to když tak ještě doladíme? Deploy. A hlásí ti to samé, co mě? Nepřenese to, protože to má problém s tím SSAčkem. Jo, ty jsi tam, běž se podívat do Travis Imolo, rozedituj si ho. Tak a tady je cesta k repozitáři, takže tam bude tvůj nickname a tvůj to. Jasně, jasně. Taky jsem ho neměl rád, ale dokud jsem se ho nenaučil používat, teďka na něj nedám dopustit. VQ. Nepíče, dvojtečku, možná máš českou klávesnici? Jo, teď. Tak, push note, commitnout push note. Super. Pak by v podstatě mělo stačit udělat jenom klon toho repozitáře kkk, kde je to všechno nastavený, ale s tím, že když si to budete klonovat, tak je potřeba smazat ten klíč a nechat si to přegenerovat. Jo, ale ty kódy jsou v podstatě stejný. Tak já zkusím udělat push. Tak, tady už se to dostalo kousek dál. Už mi asi přidělili nějaký výpočetní výkon zase. A práva na serveru, protože něco. Myslím, že bude, doufám. Ne, to je v pohodě. Build je down. Tohle je dobrý. To je v pohodě, to znamená. Ne, to je to refresh, není to refresh. Jo, povedlo se. Tady je ten blah, co jsem tam dodával. Takže to jsem dodával v tom komitu, já to můžu když tak ještě. Dex.php. Dík. Já víc smajlíků neznám, takže se opakuju. Aha. No vidíš to, tak to je jedno. Nebudu to amendovat. Git push. Můj nejoblíbenější je stejně Snake, takže jako... A Octopus, to je můj první commit, je většinou Octopus a pak dávám Snake'a.
Je tam Snake. Tak podařilo se ještě těm všem, co, nebo zbytku těm lidem, co to nedali? Deplujeme všichni? Tady deplujeme? Skoro. Ještě mám, chceš poradit? Jo, jasně, já jsem, tam je v exemplu na tom je RSA, já jsem dal DSA, jasně, rozumím. Funguje? Jo, super, funguješ, skvělý. My máme tady taky vybuilděno. Tady to není F5, tady F5, máme zbaveno blah. CMDR, bomba. Tak jo, ještě jenom to, co jsem říkal před chvilkou, je, že když půjdete do PHP kontejneru, když vás to neodpojí, tak tady je adresářová struktura, kde máte logy a nějakou konfiguraci a apku. Tam do apky defaultně je náš webroot. A v konfiguraci si můžete nastavit crony, FPMko, supervisor a Nginx. My všechno tady v těch kontejnerech držíme při životě pomocí supervisoru. Takže když chcete restartovat Nginx, chcete restartovat PHP, tak je to pomocí těchto, tady to je PHP a tohle je Nginx. PHP se jmenuje app schválně, protože my máme ve všech kontejnerech pro konkrétní platformu, kdyby se to pokaždý jmenovalo PHP v PHP kontejneru, Ruby v Ruby kontejneru a Go v Go kontejneru, vlastně Go ještě nemáme publishnutý, tak by to bylo takový zmatečný, v nápovědě by se to dělalo blbě, tak jsme zvolili název app, takže když budete chtít zrestartovat ten PHP FPM, tak stačí napsat restart app, pokud jste zrovna v shellu supervisoru. A když budete chtít změnit konfiguraci Nginxu, tak tady vlastně můžete poměnit, pohrát si s tou konfigurací Nginxu. Když budete potřebovat, aby servíroval statický soubory, tak tady už je něco přednastaveného, co stačí odkomentovat, zrestartovat supervisor a v tu chvíli budete servírovat statický soubory už z téhle konkrétní cesty, což je src static. Tam si je musíte nějak dostat, nebo upravit cesty tam do toho vašeho webrootu, nebo toho, do té cesty k té vaší aplikaci. To je všechno. Takže doufám, že se vám podařilo vydeployovat i přes to martýrum, který jsem tady s tím měl já. A děkuju vám dneska za pozornost. Určitě. Já bych to určitě nenasazoval na produkci. Na svůj blog klidně, kdybych nějaký měl. Tam by mi to nevadilo, jo, že něco komitnu, protože bych ty komity nedělal tak často. Ale když budeš mít velký projekt, tak budeš potřebovat i migrovat databázy. Jo, já bych v tu chvíli v podstatě nechal všechno, až na to, že tady v tom, je to tady, jo, já jsem v jiný apce, pardon, já jsem v jiným kontejneru, tak já se konektnu do kontejneru, nebo já to nemusím ukázat, to můžu ukázat tady. Tady v tom install skriptu, který máme, tady udělaný,
tak já bych neudělal tyhle kroky. A v podstatě bych nechal udělat build. Ten deploy script by udělal build, který by se mi nahrál, ten konkrétní otestovaný kód, který vlastně, když to došlo až k tomuhle z tomu buildu, tak jsme udělali tady tar z toho otestovaného kódu, který otestoval ten Travis. Ten bych si nechal nahrát na server a hodil bych si notifikaci do Slacku, e-mail, cokoliv. Nějak bych se notifikoval, že ten build je hotový a že je ready pro použití. V tu chvíli já budu mít na serveru někde nějaký ten build a měl bych někde rozhraní, který mi vsekne, teď to udělej. A to rozhraní by pak šlo a udělalo ty věci, které dělá ten install script, který jsou pak potřeba pro to, aby se to spustilo. Což je v našem případě jenom změna linku, zrestartování FPMka a pak smazání starých buildů. Tohle ti totiž pak umožní, když budeš mít webový nějaký rozhraní, si tam můžeš napsat jednoduše revert, protože tady máš 5 posledních buildů. Ale zase musíš počítat s tím, pokud máš něco složitějšího a migruješ, tak aby měl revert ještě zpátky, třeba i s těma migracema, vždycky je potřeba přemýšlet nad tím, co deployuješ. Nikdy to tam nemůžeš jako, nebo ne vždycky, to tam můžeš hulákat jako hluchej dovrat. Jo. Ale tenhle ten deployment je v podstatě takovej, že ho, tak jak je to nastavený, tak ho můžeš dělat klidně ve špičku, protože v podstatě nestratíš žádnou connection. Jo. Když je to jenom takhle jednoduchý. Jo. Když se nedělá nic na databázi, tak tenhle ten skript je úplně v pohodě a můžeš s tím deployovat. Odpověděl jsem ti? Super. Tak jo. Tak. Dneska končíme.